Hrabal se neunáhlil s tím zakončením. Teď už jen nestratit balónek. Krásně sehráno! Velice zkušeně proměněno. Dobře blokovali hosté. Tak jsme to samé viděli také od domácích. A tohle je kruté. V průběhu první třetiny je, že stav nebo tady složení se. Pešatova třeba od poloviny. Nenápadná akce a táčí vývoj zápasu a je to 3-4. Moci Otrokovických. A vykopal přece jenom do se. Přesně takhle padl už ten první gól zápasu. Ale zas a znovu. Hra pokračuje. Obořil a Gál zůstává osamocen před Steigrem. Koho? Ale tak už to někdy bývá, když tým hraje vabank a tolik prostor. Nedokázal prostrčit balon na Gašparíka. A je to gól! Ale teď tam se dalo argumentovat. A pozor, velká šance a je rozhodnuto.